Architektonická soutěž na obnovu parku Střed má vítěze. Na se proměny Karla Komárka, ale také nezávislých architektů, urbanistů či krajinářů vybírala z pěti návrhů. Vítězný návrh pochází z ateliéru Tila Revalda a Patrika Hofmana. Já jsem měl možnost zúčastnit se finálního hlasování a rozhodování o tom vítězném návrhu. Musím říct, že všech pět návrhů bylo něčím zajímavých a, a, nicméně tenhle získal prioritu a já věřím, že se v brzké době dočkáme vyhlášení výběrového řízení na samotné rozhodování. Všechny soutěžní návrhy si bude možné prohlédnout během měsíce dubna online na webových stránkách nadace pomlčka CZ. Porodci neměli jednoduchou roli. Každý z návrhů byl něčím zajímavý. Ten vítězný nakonec nejlépe splnil požadavky jak veřejnosti, tak i partnerů a dotčených orgánů. Vesměst celý ten střed byl řešen tak, jak jsme si představovali. To znamená, je tam nějaký prostor pro určité pódium, bude tam kavárna, jako místo odpočinku a ve směs i ty komunikační propojení jsou velmi propracované. My jsme chtěli i zachovat velké množství těch dřevin, to si myslím, že se také povedlo a že tam nedojde k žádnému významnému ubytku, a to si myslím, že ten park si zaslouží. Projekt znovuzrození parku Střed v Mostě podpoří nadace Proměny Karla Komárka částkou 25 milionů korun. Celkové předpokládané náklady se vyšplhají ještě o zhruba dalších 40 milionů korun výše. Park je řešen tak, aby do budoucna nevyžadoval vysoké finanční ani časové nároky na údržbu. Technické služby pro nás údržbu zahrnují v rámci smlouvy, kterou město má uzavřeno. Tam si nemyslím, že dojde k nějakému významnému navýšení. A pokud jde o ty realizační náklady, tak samozřejmě musíme vyčkat na přesné číslo, které vyjde z projektové dokumentace, která teď bude zadána vítěznému ateliéru. A, ale ten předpoklad osciluje kolem nějaké té částky 60 až 70 milionů korun, s čím jsme počítali. My jsme byli úspěšní v rámci nadačního grandu nadace Karla Komárka a od té dostaneme významnou část 25 milionů korun, která bude samozřejmě z části spotřebována i na tu realizační přípravu. Se zahájením stavebních a vegetačních úprav se počítá nejdříve v roce 2021 a s otevřením parku pak v létě roku 2022. Park u sportovní haly býval ve své době nejnavštěvovanějším místem v mostě. Cílem projektu je navázat na původní atmosféru parku a podpořit v něm přirozený komunitní život.